Co to je za hobnu? To nebudu pouštět, vole. Já. Jehoši, představte si, že normálně tady se u okna, normálně lidi tady na mě dívají s tímhle účesem. Pičo, co jste mi to udali? Hoši, co jste mi to udali? Bude ty taký kout. Hoši. Ty pičo, aha, mám 20% baterie, tak to je špatné, kurva. Sam nám, hodím tam tohle, vole. Za 30 lidí na streamu na sebe vyleju studenou vodu. Ne 30, ne to je. Za 40 na sebe vyleju studenou vodu. To je, kdyby si tam někdo vychcel. Přesně tak. Je to těžké, no? Je to těžký hairstyle. Jaj, ty pičo. Já chci Denise. Napište Denisovi, ať přijde ten odsaz, vole. Hoši. Pičo, tak tohle. Hoši, do piči. Oh, byl jsem postříkan, vole. Tohle se nemělo nikdy stát, vole. Máme to mám v oku celé, pičo. Zuber si někdy Denisa jako sparinga. To by šlo, vole, Denise zabíjá, jo? Co piješ? Panda. Jsi gay? Jak tvůj tata, bráško? Tvůj tata mi koupil nové Adidas ponožky. Hej, to fakt hrajete Minecraft. Kámo, my jsme Minemani. My žijeme Minecraftem. A my jsme Nextdoor Gang. Ukaž lítka. Chceš vědět lítka, vole? Ty koště? Chceš vědět lítka? Pičo! Jsou lítka, bráško. Jsou lítka, vole. Co s tím, no? Pičo, teď to nedám dolů. Teď ukaž pela. To je estetik koberec, hoši. Jestli chcete být velcí, musíte mít takový koberec, vole. A taky biceps. Ten koberec jsem měl před 5 rokama v pokoji. A ukážeš nám jitr, když tu je 30 lidí? Pičo, 33 lidí, vole. Už chce vidět jitr? Ne, jestli umím ještě, ty vole. Vše je more, neumím se trafit. Co já? Už nevím, já jsem nikdy nečitroval, já jsem klikal takhle, vole. Já jsem dělal butterfly, vole. A klikal jsem, z začátku jsem klikal takhle. Že jsem držel tak myš a takhle. Tohle jsem zabíjel, jo? Tak, co tu máš za porce? Nechci nic. Jsem si chtěl to zkusit nové. Hoši, říkám, děda nepochopil vůbec. Taky jo. Aha, Jimbole. A co tam máš za bordel? A já jsem bordelář, skurvený, vole. Natoč vlog s dědou. Pičo, ten to vůbec nechápe, té technice, hoši, ten ani neví, co teďka dělám, vole. Hoši, já tady chci Denisa. Kdo chci Denisa? Denis. Hoši. Řekněte mi. Kdo viděl? Bůh se vrátil. Znáš Hypera? Znám Hypera, jasné, že znám Hypera. Nextdoor svět. Kdo zná? Kdo zná Nextdoor svět? Nextdoor svět, haj boši. Proto tady já teď rozjíždím tábor, kde se naučíš, co je peklo a nebe. Půjdeš tam, kam tě srdce zavere. Tento svět, ten je pěkný, nemyslí, že budeš mít pořád štěstí. Všechno se routí, mě si mizí v plamenech, teď už jen čekáš, kde tě srdce zavere. Jsem mi na fotku, za 200, pej si v kartu, ti pošlu kara. Jsem Ikaro. Jo. Ne, já urobím highlight, jak jako urobíš highlight? Jo tak, to bys... Ne, já urobím highlight, jak jako urobíš highlight? Co je, pičo, proč se... Ne, já urobím highlight. Špiču? Špiču, nechci to, drž piču, zmrdě, sereš. Pičo, to je songa. 10% baterie už. Vybuchne mi to. Vybuchnu.
Tohle je do highlightu. Čest.